Fotografickým svátkem lze bez nadsázky nazvat právě probíhající výstavu Czech Press Photo v galeriích Kaple a Sýpka ve Valašském Meziříčí. Je to vlastně opět už pátým rokem, kdy Galerie Kaple a Galerie Sýpka vystavuje takhle prestižní výstavu Czech Press Photo tady na Moravě. Bezmála je tu 250 fotografických snímků ze všech soutěžních kategorií a divákům neujde žádný vítězný snímek či oceněný snímek. Soutěže konané pod záštitou prezidenta republiky se zúčastnilo 267 fotografů, kteří přihlásili 3360 snímků. Odborná porota hodnotila zaslané fotografie v 8 kategoriích. Soutěžilo se v sekci reportáž, aktualita, umění a zábava, příroda a životní prostředí, lidé, o kterých se mluví, portrét, sport a každodenní život. Vítězným snímkem roku se stala fotografie z demonstrace na kyjevském náměstí Majdan, znázorňující metaforu lidského utrpení ve válečných konfliktech. Prezentační výstava nabízí citlivý a originální pohled na události roku 2014 objektivem fotografů žijících v České a Slovenské republice. Vyhlášení výsledků proběhlo 20. listopadu roku 2014 v Hožíkově sále Staroměstské radnice za účasti představitelů politického, veřejného a uměleckého života. Výstava ve Valašském Meziříčí nabízí kromě fotografií také videa zachycující historii 20 ročníků soutěže. Zároveň ještě Czech Press Photo zaslalo různé reportáže s různými fotografy a vlastně celý průběh nějakým způsobem dokumentuje po dobu 20 let. Běží to jako smyčka, tudíž je to bez problému, člověk si může v klidu posedět a vychutnat si o samotě ty videa. Obrazové svědectví událostí uplynulého roku můžete zhlédnout v galeriích Kaple a Sýpka až do 15. září, a to v úterý až pátek od 9 do 17 hodin a o víkendech od 13. do 17. hodiny.